Tady je to velice vhodná poloha mého bydliště. Jestli jsem nemohli vidět, tak je tady vše, co ke svému životu a jeho konci je člověku zapotřebí. Máme tady různé hřbitoviny, máme tady krematorium, to je po ruce, to je kousek. Navíc je tady několik urnových hájů, takže já se tady cítím jako doma. Když je mi v noci velmi špatně někdy, tak se oblékám do černého, aby eventuálně nebylo zapotřebí v případě zesnutí mě přeblíkat. Ono to vypadá morbidně, ale oni taky člověku, který natáhne bačkoly a stuhne, můžou při převlíkání zlomit ruchu. Takže z hlediska strategie bydlím, řekl bych, výborně. No, ale pane Brodský, vy už tady bydlíte přece strašně dlouho. No, já tady bydlím 18 let. No, ale de facto skonávám těch 30, 40, možná že 50. No, vidíte, už jste tady, když jsem vám říkal, že je to kousek. Tak já zavřu okno, abych nenastydl. Pane Brodský, ale to okno není z nejčistších. To už ani nestojí za to, meď. Tak pojďte dál, ale ne tudy, vemte to po schodech. To je právě takový zvláštní, že člověk natočí, já nevím, 130 nebo 150 filmů a že když si dělá jistý rezumé, tak se dopočítá v těch dobrých asi k číslu 5 nebo 6. Tak můžeme. Nebejt tyhle ty příležitosti, že dočíme ten biograf, tak abych to v životě přece nikdy neviděl. Já jsem byl ošklivý už v raném věku. Fešák, mladej, ne? Jo, no, aby se zdálo, že takhle člověk nemá vypadat. Ale to je prostě tajemství hereckého povolání, že když si lidi zvyknou na ten obličej, tak si myslí, že herec tak má vypadat. Zim, zima, a těsu je vždycky prýma, na torza a zátiši, nikudy sem nepřiši, nedáhne nám na umění, umění v tom žádné není. Tak to mi bylo 22, nebo jedno? Tady 22. 21, no. Ale vy
jste sám říkal, že úplně ta první role nebo první okamžik, kdy jste se objevil na plátně, byl s Voskovcem a Verichem. Přijteli, Krupp, to je mi nějaká povědomá firma. Přeci ale nedělá vůbec sardinky. Jsem dělal kanóny. Kanóny a šrapnely a... A handgranát dělá. Tak? Handgranáty dělají. Celý ten film Svět patří nám je pro mě taková zvláštní historie. Já jsem potkal kolegu, vysokoškoláka, který mi říkal, nechceš se podívat na Barrandov, já tam mám filmovat a nemám na to čas. A dal mi takovou bumášku a já jsem se prostě rozjel na ten Barrandov. No a protože jsem byl zvědavý, jak vypadají ateliéry, jak vypadá filmování a miloval Vericha a Voskovce a uctíval Šmerala. A paní Mandlovou. A to takže jsem si připadal jako v sedmém nebi, i když všichni na tu bumášku dostávali v oběd a 2.40 na tramvaj, když to já jsem nedostal nic, protože jsem tu bumášku ztratil. Kolik vám bylo let? No to už jsem byl hodně starý, už asi 16. Na počest našich dvou neznámých kamarádů zachovejme 2 minuty ticha. No, až se tam skutečně objevíte, tak řekněte, jo, my to zastavíme. Ano, až se tam objevím, tak asi zařu. Sláva! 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 Buď ticha! Co je? 2 minuty ticha! Za koho? Za neznámý kamarády! Stop, prosím vás. Tak tohle jsem já. Poprvé ve svém životě na filmovém plátně. Aha, to je úžasný. Zvláštně, já jsem teda vždycky myslel, že tohle jste vy. Ale pak. A je to tahle ta scéna, jo? Je to naprosto určitě tahle ta scéna. Nebo ta druhá. To vlastně bylo takové první setkání s živejma Verichem a Voskovcem. To ve mně to dá zanechalo hlubokej dojem. Jenže proč jsem je obdivoval, tak to bychom se asi museli vrátit až do dob mého dětství. A do období, kdy jsem strašně, byť jsem se tam nenarodil, přirostl k tomu Valašsku, který se opravdu stal mým domovem. Že mám špatnou paměť, tak já například první 3 dny svého života si vůbec nepamatuju. No tak to vemem od toho 4. Ale já už si pamatuju takové věci, že jsem strašně stonal, když mi bylo 5-6 let a že jsem měl zápal plic, který tehda nebyl léčitelný penicilinem, protože taková věc neexistovala. A že jsem měl exudát a exudátem vytlačené srdce skoro tedy z levé strany na pravou a že to trvalo 3/4 roku. Taky si pamatuju, že jsem byl dítě velmi hyčkaný a že jsem vyrůstal ve velmi mravně posvátný skoro rodině. Takže když už jsem stonal toho 3/4 roku, a celá ta sešlost rodina se scházela jenom proto, aby byli svědkem mýho úmrtí, tak jsem měl takového strejčka, který takhle zavadil jednou o mě pohledem, jak tam ležím bezvládné a řekl, kdy už do prdele s tím stonáním. A mě to poprvé po 3/4 roce vyloudilo na tváři úsměv, pochopitelně, protože to bylo něco tak nečekaného a tak zapovězeného.
pro mě. Jedna teta omdlela, to byla velká puritánka. A ostatně tak jako byli nadšený tím, že já reaguju jednou radostně. Takže pak se z těch úst mých nejbližších ozývalo takový občas, jde do prdele, nebo hovno. Já jsem se smál, protože to byly zapovězené slova. A já nevím, jestli zásluhou lékařů nebo zásluhou tyhle ty psychické léčby jsem skutečně ozdravil. Ale to byl taky důvod, proč jsem byl odstěhován z ostravského špatného vzduchu na ten báječný valašský vzduch. No, tak tady byl takový domeček, ve kterém bydlela moje babička. Bydlela tam sama, protože byla vdova. Dědeček zemřel v roce 1920, dřív než jsem se narodil, takže možná, že já jsem převtělený dědeček. Na ten domeček si vzpomínám strašně rád, protože jsem bydlel v takovém kamelíku za kuchyní, který měl prosklené dveře a všichni moji milovaní příbuzní seděli v kuchyni u kamínek, který vrhali takový krásný červený blikot na ty dveře a na mě samotného. A protože jsme tam všichni strašně dlouho do noci povídali, protože se zřejmě měli velmi, velmi rádi, tak já jsem měl totální pocit bezpečí, protože všichni, které jsem měl rád, byli okolo mě a já jsem slastně usínal. A pane Brodský, budete chtít glycerinový slzy a nebo dáme jenom vodu? No, radši glycerinový, oni líp držej. No tak tohle je to místo, kde jsem prožil nejšťastnější chvíle svého dětství. Very nice. Ono se to nějak blemptá. No, tak já kolem 14 let jsem se stěhoval do Prahy. Takže kvartu už jsem dělal v Praze. Tím, že jsem byl asi dialektem poznamenaný, tak jsem opravdu platil ve třídě. Mezi spolužáky jsem existoval jako takový třídní blbec, což je taková obvyklá role těch méně nadaných a méně cených žáků a v každý třídě nějaký blb existuje. A já jsem to kompenzoval tím, že jsem chodil po těch divadlech a ten stesk po těch kamarádech, tady jsem přerušoval láskou později Voskovcovi a Verichovi a ke Burianovi, takže já jsem si našel náhradu. Já jsem se tehdy strašně zamiloval do slavného amerického tanečníka Freda Astera. No a byl jsem přesvědčen, že to, co umí on, že musím dokázat taky. Tak jsem využil přátelství jedné ze svých spolužaček, která chodila do taneční školy učit se stepovat. Tam jsem se vydával za jejího bratra s tím, že na ní musím počkat, abych ji pak doprovázel domů a při té příležitosti jsem občumoval a obkoukával všechny ty kroky, které ona se učila. Ale především jsem chodil na Asterovy filmy, někdy i třikrát v jednom dnu. Sedával jsem v první řadě, měl jsem papírek a tuštičku a protože se od plátna odráželo nejvíc světla a bylo tam vidět, opisoval jsem si všechny jeho kroky. Tak jsem to na protest proti německému fašismu místo němčiny zkoušel podát na záchodě. Až jsem se to jakž tak naučil. No a pak už byl jen krůček k tomu, když jsem jaksi ovládl své tělo a všechny ty asterovské kroky, že jsem se zapojil do toho profesionálně. Ale tady v Lucernabaru jsem nikdy nevystupoval. Tady vystupovaly jedničky. Tak daleko jsem to nedotáhl. Ale končil jsem v Radiopaláci. No, ale tančil jsem v několika jiných pajzlikách a barech. Dokonce jsem byl natolik drzý, že jsem učil děvčata v Ivce stepu. Takže jsem si vlastně přišel na hromadu peněz, které jsem nevěděl ani do čeho investovat.
Tak jsem prostě někdy jezdil do školy taxíkem. Vystupoval jsem samozřejmě za rohem, abych nedráždil zbytečně profesorský sbor. Já jsem se skutečně dostal na jeviště přes jazz a swing, ale potom jsem zdrhnul k divadlu. A já myslím, že jsem udělal dobře, protože tanečníci chodí do důchodu 35, když to já tady straším do dneška. Ale byly to krásné časy. Moje partnerka tenisová a spolužačka Melica Kolofiková tvrdila, že půjde k divadlu. A já, abych za ní nějak nezůstal, tak jsem doma prohlásil, že půjdu k divadlu, protože jsem byl zamilovaný. A protože moje maminka věděla, že jsem bábovka, která je introvertní a která je naprosto neprůbojná, tak mi jednu neděli přinesla do postele noviny. Na to si velmi silně pamatuju. Ještě jsem v té posteli ležel, když mi řekla, podívej se, když furt kecáš o tom, že půjdeš k tomu divadlu, no tak tady E.F. Burian zakládá hereckou školu. A já jsem mu říkal, no a počkej, a je tam nějaký taky takový choreograf? A ona říkala, ano, je tam Nina Jirciková, která zároveň učí balet. No. Takže já jsem se sebral a šel jsem dělat nějaké zkoušky. Když hvězda jde, na konci stožáru spát, ví Johnny, že život má rád. Houpá jen nohama, kouří svý Havana, a myslí na sobou holku v Panama. E.F. Burian byl pro mě, to byl pro mě Bůh, to bylo něco skoro nadpřirozeného. Sama, má milá, je hvězda, má bílá, má tvrdou postel. My jsme ho strašně zbožňovali, milovali, jenomže to trvalo velmi krátkou dobu, protože jsme tam začali pracovat ve 40. roce po novém roce a v 41. v březnu toho Buriana to gestapo tam přepadlo, zatklo tu Ninu Jirsikovou taky a vytáhli je do koncentráku. A možná za rok, za měsíc nás, budeme s mojí milou spát. A samozřejmě, že když se vrátil z toho koncentračního tábora, že ta změna tý takový, jak spíš bych řekl, mentality než povahy, byla asi daná tím, že tam šlo o život a že ten put sebezáchovy člověka formuje tak, aby tedy došel k jistým jistotám fyzické existence. To je Burian, když bombardovali tu jeho tu loď těch vězňů, tak musel v rozbouřeném moři doplavat šílený kus někam k pevnině, která se sotla na obzoru rýsovala a ona v těch velkých vlnách to asi nemohla být velká zrende. Já myslím, že ho to všechno omlouvá a já k němu ten pocit úcty, jak si vůbec jsem nestratil, přestože nakonec byl vynikající důstojník a velel několika divadlům na jednou, což asi v praxi nejde, ale no, on věřil tomu, že dělá užitečnou práci.
Oficiálně jsem přijal strácovství ve škole Rakovnické a páni nám slibují dobrou školu. A dostaneme najíst každý den. To všem. No. Heinrich Heine. To byl taky pěkný bolševik. Co je vám? Nic. Vy jste unaven? To nic není. Teď musíme dodělat tady tu kolonku. Marie. No tak. Manko. Marie. Tohle to by mohlo být návštěva z oblák, se to asi Manko. Jmenovalo. Dělal to Míša Makovec. Tak vidíš přece, jak země kapé. Tak já nemůžu říct, že za to nemůžu. To všechno, Manko. Pojď. To jak si patřilo k té době, protože většinou scénáře byly stupidní a většinou končili tím, že to byl neuvěřitelný film. Já jsem ovšem, bych řekl, měl dost štěstí v 50. letech na to, že jsem byl pro to demonstrativní hrdinství, kdy se padalo na bojiště za Stalina, málo upotřebitelný. No dobře, ale... A až je budeme mít, tak jim řeknu. Honzovi jste zajali jenom kaťata. On Rásku, prosím tě, to ne, to tam nedávajme to na nic. No to je ohromný. No, to já si nemyslím, že to je úplně na nic. A ty ostatní? Já si vzpomínám, že ve druhé třídě jsme stříhali kousky filmového materiálu, takový 20-centimetrový, a vždycky jsme ty dva dávali na sebe a přes tu perforaci jsme to sešívali bavlnkama. Byly z toho takový docela hezký záložky do knížek pro maminky k mrdeže. No tak to je hezký od tebe, čili uznávám, že jako záložka do knížek bych mohl existovat. To tedy jo, v tomhle případě kor. Čí to je? Moje. Já bych ještě probral takovej zvláštní případ těch 50. let, protože existují dva filmy. Podle Antonína Zápotockého Vstanou noví bojovníci a Rudá záře nad Kladnem. Ten jeden dělal Weiss a natočil ho skvěle. Je to krásně, profesionálně provedený film. Bohé děti, rodiče se asi málo o ně starají. Milé děti, protože vaši rodičové pracovali pilně po celý rok, pan cukrovarník a pan správce, v dobrotě svého srdce, přichystali pro vás na dílku. A ta Rudá záře, no, posuďte sám. Teď to přijde, to je to úžasné. Na Kladenském náměstí, den 1. máje, posíláme svůj radostný májový pozdrav. To nádherný. Proletářům celého světa. Mně se na tom líbí taková ta líbeznost toho projevu. A tohle jsou no, ty z plagátů, leninský gesto. Který první vložil vládu a moc do rukou jediného oprávněného vládce, do rukou pracujícího lidu. Když je už scénář jako velice špatný, jako Rudá záře nad Kladnem. A když to dělá režisér, který ještě jaksi nemá dost invence, talentu, nadání a erudice a všech těch předpokladů, které jsou k tomu nutné, no tak samozřejmě, že vznikne blábol. A pak i vynikající herec může v tom blábolu vypadat jako špatný neherec. A při památce persekvovaných, žářovaných, a ubitých bojovníků a mučedníků našich. No, ano, to je můj obličej. Za hrdým praporem... To dělal ten pan režisér Vlček. A to byl člověk, na kterého bylo spolehnutí, jinak by nerežíroval film tohohle toho druhu. Přísahám. A on... Pak jak si se zjistil, že není zas tak kor moc spolehlivý, protože emigroval.
Haló, haló. Tady jsem. No, já jsem tady. Já tady dělám mrtvýho, protože je to jeden z nejsnadnějších způsobů, jak si zachránit život. Někdy dokonce i čisté svědomí, protože když po mně chtěli, abych hrál v nějaké budovatelské pitomosti, tak já jsem často onemocněl. Vy znáte, naši rebiata znají oči chorošo Sovětský sajus. Oni znají vše garada i daže ulici. Oh, je to oči interesné. No, nikdy jsem nemusel nic předstírat, protože často jsem onemocněl už z toho, že jsem si to přečet. Já jsem se spíš byl ulejval a spíš jsem nějak se snažil těm bojům vyhnout. Samozřejmě i tohle to má jisté meze, protože člověk by si mohl někdy, kdyby to přehnal, plivnout do tváře sám sobě. Ale snažil jsem se vyhýbat těm konfliktům. Já myslím, že jsou ještě další zbraně než zbraně řinčící. A si myslím, že zaujatost, teda ta pozitivní zaujatost, důslednost, důkladnost, vytrvalost, že jsou taky zbraně, kterými se dá prosadit lidská vůle. Já myslím, že když je někdo svázaný letá, a pak mu ty pouta z těch ručiček sundají, že ty ručičky mají větší potřebu s něčím zacházet a pracovat a dělat něco. A zrovna tak je to s těma dušičkama. Teď si myslím, že vždycky po zašněrovaný době přijde výbuch takový jako kumštířský potence. Holube! Prosím, pane Rado. Podívejte se, jestli někde neuvidíte nějakého chlapa se zlatýma zubama. Pane Rado, já tedy nevím, sňatkový nejsou můj obor, ale ten chlap, to není nováček. Ale nesmysl. Ne, ten osobitý způsob práce, o kterém jste se ráčil sám zmínit. A podívejte se, jaké ženské si vybírá, jak si je připravuje. No to není diletant, to je zkušený odborník, pánové. Poslušte si, jsou čerství. No, děkuju, děkuju. Ale ta uzenářka na tebe vzpomíná v dobrým. Necítí se prej škodná. A fešanda. V Vinsku fešanda. Ani mi nespomínejte. A ty zuby to si dal udělat kvůli tomu, jo? No, to je právě celý to neštěstí. Když jsem posledně seděl těch 8 měsíců, však víte, no, tak se mi začaly kazit. Povídám si, sakra, co to? Až jsem přišel na to, že je to tou čočkou, co pořád kriminále vařej. Musel jsem si nechat udělat zlatý podělíte na hořeci, tajnula. A teď byste neřekli, jaký vám to dá kredit. Jakou to vzbudí důvěru. No pochopitelně jsem toho využil, to víte. Našinec musí pracovat s tím, co má. Taky mi lepší právě, takže jsem trochu přibral. No, Vinsku, dej sem peníze, dělá to 630 tisíc. 630 říkáte? No, kromě ty uzenářky. To bych se divil. Já to totiž mám přesně vedeno. Co pak? Tobě to dělá víc? No, vy to musíte vědět líp. Ukaž, dejte sem. Pane Holub. Plichto, plichto. Nezahrávej si s náma. Nedej sem, co ti zbylo. Partnerství se Sovákem bylo hodně významné a dokonce ve spoustě filmů se objevujete třeba jenom v jedné scéně, jako třeba Hledá se táta, že jo? Tam je jedna scéna, kde jsou dva policajti a ty policajti hrajete vy dva. No tak on do povědomí Ovce divácké nás uvedl vlastně Zdeněk Podskalský, který si potrpěl na tu naši spolupráci. A tak pak už jsme začali figurovat jako dvojice. Když něco nejde do hlavy, tak se to prostě vysvětlit nedá. Jestli s tím nepřestaneš, tak si u mě obyčejný buržoázní idealista. Tak ty seš u mě ještě obyčejnější? No, no. Vulgární materialista, tak. To mě zase dělalo velice dobře, protože já jsem ctil Wericha Voskovce a Laurera a Hardyho a všechny možný takový ty dvojky. Dušička, říkám jí, strava není to hlavní.
A já vím, já tě poslouchám. Není důležité, co do úst vchází, ale co z úst vychází. On je strašně pohotový a každý jeho vejšplecht je komika sama o sobě. No a já jsem takový jako spíš takový přihrávač v jeho partnerství. No ale taky jsem mnou nikdy nepohrdnul, protože dobrý přihrávač je taky dobrý. Co? Já nedopustím, aby to po všech těch finančních obětech ztroskotalo na tom, že v rozhovoru se Sečtělou ženskou nebudeme mít na co zavést řeč. A zítra se začne s opakováním literatury a ty koupíš knížku. Co koupím? To je šílené, to se vyhazovat peníze, koupit knížku na co? Tu si půjčíme od nějakého školního dítěte. Ne, musí se to koupit, protože základy budeme potřebovat furt. A potom se půjdeme podívat do univerzitní knihovny. No ježišmarja, co zase do knihovny? Na co do knihovny, když budeme mít knihu? Ty seš, prosím tě, úplně hysterický. Pak jsem hrál ještě jednu roli, na kterou rád vzpomínám. A to byla postava ve filmu Král králů, který režíroval Martin Frič, kde jsem vlastně celou tu postavu odehrál v posteli. Samozřejmě, že to byla okolnost, která mi byla velmi, velmi příjemná. To se vlastně podařilo spojit mé herecké záměry s těmi civilními, protože já jsem přišel ráno na Barandov, oblíkl jsem si pyžamo a putoval do toho ateliéru, myslím, že to byla dvojka, kde byla pro mě připravená postel, do které jsem zalehl. Kdo to byl? A ještě na tom bylo to, že se tak nádherně spalo v prostředí, které ševelilo tou pracovní atmosférou, kde všichni jako švitořili, mluvili, ale bylo to tak nádherný uspávadlo s vědomím toho, že všichni makají, všichni musí pracovat. A já, že si můžu nádherně spát. Edo! No a když už o tom takhle mluvíme, jak to vlastně bylo s tou vaší pracovitostí? Já bych to řekl tak, že především jsem člověk, který se bojí, zoufale bojí každého úkolu. A jediné, co mě donutilo k iniciativě, byl strach. Který já právě v tomhletom případě především pokládám za velice pozitivní vlastnost. Tak tomuhle říkám mužná řeč. Tak, Hugo. Dost horizontální polohy. Vstáváme. Hop. Ewald Schorm. No, když jsem psal tu knížečku nějakou svoji, tak jsem cítil potřebu napsat o Ewaldovi Schormovi. A snažil jsem se ho charakterizovat takovým motem, které zní, že velikost člověka se neměří na centimetry od hlavy k patě, ale že se musí měřit a měla by měřit na šířku srdce a hloubku duše a výšku intelektu. Takže člověk by se měl měřit jako trojrozměrnej. Jak pak je daleko do sousední vsi, chlapče? Kdo jsou? Jsem nový farář. Tady nikdy žádný farář nebyl. A teď tu je, milý synu. On byl takový roztomilý. Já mu povídám, Evalde, prosím tě, co s tímhle tím záběrem? Co tady mám probohnout? Já si s tím nevím rady. A on říkal, je, to ti nemůžu, vlastičku, no jak já bych ti to mohl, ty to víš daleko líp než já, kde pak. Já nevím, jestli to byl od něj záměr, nebo jestli to bylo zcela opravdu takový jako spontánně upřímný, ale fakt je, že člověku přece jenom stouplo sebevědomí nebo sebeduvěra, že ztratil ten mindrák a že se mu dělalo líp. A život věčný, amen.
tak se nám tu nějak spadlí, pane faráři. To je tím, že si nic neodpočinou. Boko bere. Ale babi. Ale babičko, šetřte znamení kříže. Ale co, dokud oni jsou se mnou, jinak se na mě každý vysere. Zaset! Už jim ani pánbu nepomůže. Boko. No sakra, oni to ale hrajou. No zase Honza vyšel pro nový pětníky. Vinohradské divadlo. Tak, takhle jsem po těchto schodech stoupal 42 let. Akorát s tím rozdílem, že tehdy jsem méně funěl. Vůbec si nedovedu představit, že jsem to zvládal, že tady ten příchod s takovou zvláštní předností. A teprve teď, když už tady nejsem, tak mi to všechno začíná být takový skoro jako posvátný. V téhle ty šatně jsem dlouho seděl s takovýma dobrýma kamarádama jako Rudla Dale, Jindřich Plachta, Zdeněk Řehoř a další a další. Tohle je místnost, řekl bych skoro, taky svým způsobem posvátná, hlavně protože jsme se ve volných chvílích i mezi představením tady scházeli a uráželi jsme se. A já na tohleto setkávání tady mám opravdu nostalgické vzpomínky, protože to byly urážky, které nikdy nebyly vedeny pod pás. Viděli jste tu fotku Brodskýho? Do toho odůního, jak dostal žihadlo. S tím... Počkat, tak dostal žihadlo. Do pusy, člověče. Ale ten ti vypadá... Konečně měl normální hlavu. Ano! Přesně jsme takhle reagovali. Dej, on hraje s tou tečkou na těm... On vypadal jak Kasiuskoj po těžkým západem. Jo, tady jsme se uráželi a přitom jsme se měli rádi. No, a takhle původně nějak taky vypadala ta moje velká šatna, ale která byla o patro níž a která už neexistuje, jako tady neexistuje spousta věcí, které ještě před těma 10 lety existovaly a no tak prostě to pořád směřuju s tím, že některé věci neexistují, i když se mi po nich stejská, ale že je to správný, že neexistují, protože by se vlastně život zastavil. Zde portrét neboli podobizna Perchtis Borštejna, paní zdejšího hradu Komonic ve století 15. žijící později v lidových pověstech jako dobrý duch hradu, známá bílá paní Komonická. My dnes ovšem dobře víme, nesahejme na tu halapartnu hochu, že podobná zjevení nemohla existovat, poněvadž to odporuje nejenom poznatkům vědy, ale i zásadám zdravého rozumu. Jde tedy o pouhou báchorku, vzniklou v lůně feudálního řádu, jakožto odraz tehdejších společenských poměrů, o nich jsme se už zmínili hladomorně. Prosím, ještě tady straší. Jsi pitomej. Nech ho, je malej. Tím naše prohlídka skončila, u vchodu odevzdat papuče. Věc, která je asi dominantní, je to, že to dělal ten Zdeněk Podskalský, který zase patří do řady těch režisérů, který jsem opravdu měl strašně rád. A hlavně proto, že měli obrovskou důvěru ve mně. A zase ta důvěra zase je tak povzbuzující, že člověku vnukne takovou tu tvůrčí svobodu, ze který se vlastně biograf dělá, protože jakmile tam by člověk byl nějak omezený nějakýma zábranama, tak v tu ránu přestane se projevovat přirozeně a přestane prostě existovat tak, jak ve filmu před kamerou se existovat má. Ježišmarie, co se stalo? Nic. Spí dál, spí. Nevykládej.
Někdo ti něco řekl v hospodě. Tak ty jsi někomu něco řekl v hospodě. Zase si někomu řekl, že je parazit. Ty už jsi zase bránil spravedlnost. Nelží, víš, co jsi mě slíbil. Neško, já viděl bílou paní. To byl strašně to chytrej, vzdělaný, moudrej a přitom, jak už u těchhle těch lidí bývá zvykem, skromný a strašně pokorný. Jindřichu, buď prosím tě opatrný. Neboj se, zlí lidi se musí bát. No, ty hodný, ty se zase musí bát, jak zlejch. Taky mě nejvíc naštval tím, že ač mladší než já, už tady dávno není. Tady žádný most není. S tou pravdou. Hrubu a plát. Nejhorší jsou ty případy, na kterých není nic vidět. Nedávno jsem jednoho dovezli. Nic na něm nenašli. Ráno byl na vozejku. Já jsem tady strašně rád, samozřejmě, protože je tady krásný výhled, je tady víceméně zdravý vzduch, přitom tady není žádná zima. No, já si tady lebedím, opravdu. No, prosím, pane doktore. S tímhle tady mnoho nepořídíme. To potřebuje hlavně klid. A dietu? Ne. Ano. Hlásila jsi tu novou dietu vede osmičky? Jo, ale ten prý tu stejně dlouho nebude. Mě tady ještě jedno oddělení daleko zajímavější, opatro níž, psychiatrie, a taky jsem byl často lákán, abych se tam uskladnil. No, ale tam to má zase drobnější jiný nevýhody, protože jednou jsem tam měl být s jedním pacientem, který zvedal při chůzi velice do vejšky kolena. A já jsem se ptal pana doktora a on říkal, no to nic není, ale on jenom se domnívá, že je plameňák. Mě jde o to, že já jsem, když jsem byl na to, na ty gastroskopické vyšetření, tak jsem prostě, mi nikdo neřekl, kolik těch karcinomů tam našli. A já pak jsem z toho takový nervózní, protože já chci vědět tak přibližně, kdy uhynu, v kolik uhynu, na co uhynu a takhle, no. Takže. A je tam něco? Takže vás zklamu. Zase mě zklamu. Zase jako už tolikrát, nic tam není. Ale jsem zdravý. Jste jako rybička. Mě mají lidi za zlý, že jsem trošku morbidní ve svém vztahu k umírání a že se jim to některým lidem nelíbí. Dokonce jsou lidi, kteří to nepokládají za humor. Že rád sedím u ústředního topení, abych si zvykal na žár kremačních pecí. Jenomže ten můj postoj, ten je právě opačný. Protože samozřejmě, že když s tý paní s kosou mám srandu, no, tak se přece báječně zblížíme. Kde už jinde najdete čas přečíst si v klidu pěknou knížku? Já si vám tu zprávu. Zprávu si vemte, ta teda není vaše, to je pro vašeho ošetřujícího lékaře. To jste vy. Myslím, že tady už jsem u konce a že bych měl jít opatro níž. Mistře, nemáte to tady moc malý? No jo, tak ono jo, ono je to tady malý a navíc to ani není moje. Cože? No to já jsem stavěl pro Teresku. Aha, takže vám to nepatří? No tak mě to nepatří. Vlastně, když jsem to stavěl pro ně, já to ovšem stavěl v dobách, kdy to bylo adekvátní jejímu věku, 5 let. No a podařilo se mi to dorazit, až když bylo 18. Sedí dívka u okna a pláče, proč asi? Naše práce u těch exponovaných lidí netrvá 8 hodin denně. Ta trvá opravdu těch 12, tedy daleko víc. Navíc by se k tomu mělo připočít, že
Nemáme soboty a neděle, dokonce jsme o Silvestru hrávali. Slzička mi kropí květináče, proč asi? Proto i takový ty všelijaký privátní a rodinný krize, protože se všech nemohl věnovat příliš té rodině. A tak sedí u okna a pláče, proč asi? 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 A pláče. To víš, že to tu mám rád, no. Je to taková oáza klidu, ticha, samoty. Počkejte, pane Brodský, jste si jistý? Úplně na beton, Ondrásku. Tak tady je. On to totiž Pepiček Halinomas maloval fixkou a fixka na světle vyšisuje, tak aby se mi co nejvíc zachovali, tak je mám tady v úplný tmě. Jo, tady ještě jeden. Ano, to je takový jeho filozofický postoj k Hamletovi. A pane Brodský, vy se tady kvůli těm Halinomasům fakticky vůbec nikdy nesvítíte? Ale ano, to víš, že jo. No tak možná půjdeme do dalších částí vaší obrazárny, ne? No tak já to vřele doporučuji, protože tady místnost je určená jenom pro jednoho, takže pardon. Já jsem tady navíc. Tak já možná zhasnu, aby nešlo. To dobré pro Papička Halinomaze. Pane Brodský, vy jste tuším v mládí vyloženě toužil potom stát se malířem. No ano, a nejen v mládí. Já bych potom toužil pořád, ale to nesplnitelný sen, protože malířství se mě zdá strašně svobodný proti herectví. Malíř sám jediný ovlivňuje to, co dělá, když to herectví je ovlivňováno tolika lidmi, který na nich závisí teda kvalita toho výsledku. To je režisér, kameraman, stříhat, všichni možní muzikant a tak dále. Takže člověk je jenom takovou malou součástkou toho dílka. Když to malíř, když je ochoten dlabat kurky, tak si za svoji práci odpovídá sám a nejvíc může počítat z nepřízní doby, ale nepřízní doby se vztahuje i na herce. No a navíc oni taky můžou malovat třeba v hlubokých lesích, kdežto já tam divadlo hrát nemůžu, on by tam žádný divák asi nepřišel. Asi nepřišel. To je nějaký město, tak já vůbec ne. Kde to jsem já? Je, to jsou rodáci, všichni dobří rodáci. Vojt Jasnýho. A to, myslím, patří do ty pětice nebo šestice filmů, který z těch 150 mají hlavu a patu a jsou moudrý a chytrý a krásný a mám je velice rád. Člověk se vyklubal, zrodil se.
Roďo, jaký je to pocit sedět za stejným nástrojem jako před 30 lety? No, tak pocit je to zvláštní, protože některé věci se nemění a některé věci se mění. Ty varhany tady jsou zřejmě takové, jako byly před 30 lety, i když si to nepamatuju zcela bezpečně, ale já jsem úplně jiný, než jsem byl před 30 lety a v tom je ta svízel, že prostě člověk stárne hod rychleji než varhany. Tak pojďme zkoušet. Vlastníku, jako kamera, jdeme. Dobrý den, já bych s váma strašně potřeboval mluvit. Pozdrav pánbu. Vítej. Takového varhaníka už nebudeme mít. Když mě tu nechcete, co mám dělat? Bránil jsem tě v kostelní radě. Ale všichni jsou přesvědčeni, že si dal faráře zavřít. Ty? Ne. Nedal, opravdu nedal. I když se mi to jeho kázání nelíbilo, ale proč zavírat pro kázání? Děkuju. Věřím ti. Dostali jsme se oba mezi veliké kola. A ty se točí a prtí. Ať chceš nebo ne. Pojďme. Hezká byla. Kamera. Prosíme. Jede. No, vztah s Vojtou, já s ním je takovej trošku, takový kuriozní, protože on měl vždycky takovou snahu zachovat si svůj manšaft, svý mustvíčko, který mu nejvíc důvěřoval a proto tam hrál vždycky třeba Menšik nebo Sovák, nebo já jsem patřil mezi ty vyvolené, ale kuriozní bylo to, že mi někdy posílal scénář s obrovským předstihem a řekl tomu, vyber si, co tam chceš hrát. Mě to přivádělo do rozpaku a tak jsem si vybíral. Jednou jsem mu v procesu k panence řekl, že tam nemůžu hrát, že tam není žádná role pro mě a on řekl, prosím tě, zahraj mi toho kombajnera, je to jeden filmovací den, ale zahraj mi ho pro štěstí. Pojďte si sem sednout! Budete tam dřív! Na druhé straně mi třeba Vojtěch Jasný poslal scénář Kocoura. A řekl, řekni mi, co tam chceš hrát. Já jsem zase říkal, já tam nemůžu nic hrát. A on prostě nějak tak se nad tím zamyslel a pak povedal, udělej pro mě něco. Podívej se, máš těžký zadek, zhubni 5 kilo a udělej mi toho milovníka. A já jsem tedy skutečně hubnul, nebo jedu skromně, abych mu mohl vyhovět. A zase pan Verich. Já jsem se před ním styděl. Jsem měl až do jeho smrti takový pocit, že je tak veliký, že já mu po ty kotníky ani nešahám a všechno, co jsem mu říkal, tak bylo všechno z mého pohledu naprosto blbý a všechno, co říkal on, tak se mi zdálo naprosto
posvátný. No a využíval jsem toho, že on špatně slyšel, jako teď slyším špatně já. A věděl jsem, že je lepší položit mu otázku, protože on raději vyprávěl, než poslouchal, když měl ten špatný sluch. On by se mě furt ptal, co jste říkal člověku. A já bych to furt měl znovu a znovu. No a já jsem vždycky nahodil takovou udičku, nějaké otázky a on začal. No a já byl jako v kostele. To je právě taková otázka ty vzdělanosti. Ono samozřejmě, že herec může být trouba a může být vynikající herec, protože pokud to opře o tu emotivní stránku, no tak prosím, jenomže vzdělání a inteligence, herec může být trouba a může být dobrý herec, ale inteligentní herec je ještě o něco lepší herec. Aby za sebe ručil, co? A to je jeho případ. Já tady slavnostně prohlašu, že jsem si ty peníze ušetřil s největším odříkáním z děsně důležitých důvodů. Ano, já je znám. Z rodiny. Na panák. Podívejte se vy dva. Seberte se a koukejte, zmizet. Ne, já se rozlobím. Já se rozlobím. Jedná se tu s vámi se vší shovívavostí, tak se seberte, jděte domů a vyspěte se, nebo se rozčílí. Ne, ne, já... ne, to bychom neradili. Tedy v tom případě okamžitě vajte zpravitelní knížku. Pan Adams by mohl ztratit, já mu ji zítra ráno pošlu poštou. No, to nemůžete, to ne. To by jí dostala do ruky moje paní. A já to potřebuju teďka, hnedka. Velmi nutně to potřebuju. Ano, na panáka. Prosím vás, jděte domů. Jděte domů a vyspěte se na to, no. Až se vyspíte, umyjete, oholíte, budete zase rozumní lidi, přijďte si tu svoji libru vybrat rozumným způsobem. A to nedostaneme. Ani za to naše marné snažení nedostaneme žádné odškodnění. Berte na vědomí, že tohleto jen tak neprojde. Jděte domů. A za tohle bude někdo pikat. Jo, to se může stát. Třeba hned, jestli vy dva se z plechu neseberete a nepůjdete domů. Prosím! Co chce? Já si myslím, jestli on nás tady nechce přímo zatýkat. Já platím celý daně. Já chci mě zatknout celý policajt. Já s soudem půlkou nejdu. Ať pošlou pro tu druhou půlku. Máte poslat pro tu druhou. Já bych prosil, ven! Ven, oba ven! No jo, ale já tu libru potřebuju! Jsem tak ráda, že jste odsud dostal ty dva. Já to teda řeknu, jo? Vy se mi moc líbíte. No. Jste jako kapka rosy, jako jahůdka, jako z růže květ. Vážně? Já jsem myslela, že někdo jde. Já taky. Ale vy se mi opravdu dneska moc líbíte. No, jak už jsem říkal, jste jako kapka rosy. Jako jahůdka. Jako z růže květ. Vážně? Domnívám, že to je velice zajímavý téma. Víte, když je člověk mladý, tak je to jako kdyby stoupal na vysoké pohoří. Jde, pořád do kopce. Ale to nevadí, protože kolem uší mu sviští vítr a nad ním je modré nebe. I některé biblické příběhy, například zánik Sodomy a Gomory. Ale u mě bylo v mém životě taky velice zjednodušené. Mně se v životě nestalo, aby mě nějaká ženská odkopla. Tedy včas. A proto se ti ženské kupy. No ano, ale to není zbabělost, v tom právě vidím to
Hrdinství bejt trvale poražený, ale vydržet to. Ty ode mne odejdeš jenom s tou, která si pro tebe sama přijde. Už je tady. Promiňte, že vyrušuju. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli byste si s námi nechtěli připít na moje narozeniny. Já jsem jako Schwarzenegger nikdy, pokud si vzpomínám, nevypadal. Promiňte, že vyrušuju. Já jsem se vás chtěla zeptat. Neskákal jsem z auta na auto. Promiňte, že vyrušuju. Čili já jsem nemohl oslňovat. Promiňte. Já jsem měl jedinou zbraň, že jsem dovedl udělat tak nešťastný obličej, že jsem se ženám slitovával. Ty chudinko! A co jsem všechno musela spolikat? Já celý ty roky mlčím, snažím se, ovládám se a ty? Pytlíku, pytlíku. Tohle zákoutí je teda, musím říct, na můj vkus trošku moc pohádkový. Ale ono je to asi tím, že ti všichni čerti a vodníci a Ferdové mravencové se na vás dost podepsali, co? Ne, vyloučeno. No, kdo si jaksi v 60. roce vymyslel, že by nebylo špatné uvádět v rozhlase pohádky pro děti, pohádky na dobrou noc. A někdo vymyslel postavičku Hajaji a paní režisérka Filipová a pan režisér Weinlich byli pověřeni, aby ten pořad dělali, ale jak přišli na to, že bych ho mohl s něma dělat já, to vůbec nevím a nespomínám si. Tak bez pohádky to nepůjde. No, co se dá dělat? Pane Kašpárek, nastoupit. Jen jestli už všechny nezapomněl, víš? Tak tedy, byl jednou jeden tatínek a jedna maminka a ti měli malou blondětou holčičku. Ta holčička se jmenovala Hanička a byla to hrozně hodná holčička. Měla tatínka moc ráda. Chodívali spolu krmit racky a do zoologický. A ten tatínek ji měl taky moc rád. Děti se se mnou stotožnili jako zcela rovnoprávným kamarádem, takže se skutečně stalo, jednou když jsem šel italskou ulici z divadla na tramvaj na Vinohradskou, že jsem byl vehementně kopnut do zadku. Když jsem se otočil, tak tam stál asi takový osmiletý chlapeček, ale zjistil jsem, že nevypadá nepřátelsky, naopak vstřícně se na mě směje. A za ním kvačila babička, která už jaksi skoro z dálky volala, no když on vás má tak rád. Jaká je ta zeď? No bílá. Jaká je ta zeď? Černá. No, vidíš, jak ti to jde. A ty? Lančová se zelenýma puntíkama. Taky správně, ty se nestratíš. Tím víc mě ovšem zamrzelo, když jsem sem jednoho dne po 68. roce nesměl. No a nesměl jsem sem 4 roky a to bylo dost bolestný, protože právě snad proto, že jsem měl tu práci velice rád. No a pak nějaký takový potentát rozhlasový, nějaký pan doktor, já už nevím, jak se jmenoval, a jsem rád, že to nevím. Ten se jaksi zasadil o to, abych já do toho rozhlasu nesměl. Když na nějaký plenární schůzi někdo řekl, že snad už bych do toho rádia mohl a že mnozí režiséři by mě rádi obsadili, tak on prohlásil, že bych nemohl. A sice protože jsem Žid.
Pak se spléna zase ozvalo, že nejsem Žid, že nemůžu být Žid, když ani maminka, ani tatínek Židi nebyli, což si ověřil už Hitler. No ale on řekl nádhernou věc, on řekl, no možná, že není Žid, ale vypadá tak. Což jaksi při rozhlasové práci, kde na mě není vidět, je dost absurdní argument. Ta 70. a 80. léta, tedy léta normalizační, samozřejmě přinesla velký úpadek kinematografie, ale přesto pár krásných filmů jste udělal v té době a myslím si, že ten nejvýznamnější je Jako halt! Lhář. Weißt du nicht, dass es verboten ist, nach 8 auf der Straße zu sein? Ich weiß es. Was? Tohle to byl film, který byl nominovaný na Oscara, a takže to bylo takový jako zadosti učinění po těch útrapách, které jsem s tím filmem prožil, protože jsem musel žít dlouho v Německu. No, za Jakuba Lháře ještě nějakou cenu jsem dostal někde v Berlíně na tom festivalu a tak, ale ta nominace pro mě byla velice zajímavá v tom Los Angeles, protože jsem si to nikdy nedovedl představit a taky jsem tam zahlédl svého velkého miláčka Freda Astera a to je takový, takže pro mě to bylo velice vzrušující. Kamerad, ich hab Durchfall. Hast du gehört, dass Marotzke wieder Heimaturlaub kriegen soll? Der muss irgendwelche Leute ganz oben kennen. Fährt alle Nase lang und unser eins hockt egal weg bei diesen Knoblauchfressern. A teď si Ondrásku představ, že tenhle ten slavný německý herec Erwin Geschenek byl spoluvězněm E.F. Buriana a zažil stejný osud, včetně té potopené lodi. Já musím říct, že i on, chudák, byl těmi zážitky poznamená na celý život. A jeho chování mě až někdy překvapovalo. Was? Ob Sie ihn gekannt haben? Ja. Mě vždycky udivilo, že na každé tiskové konferenci v Americe začínal větou Ich bin komunist. A teprve potom vyprávěl nebo odpovídal na otázky novinářů. Wie konntest du mir das antun? Gibt's nicht genug Mörder auf der Welt? Warum hast du dir gerade mich ausgesucht? Mhm.
mě vždycky strašně voněla tráva. Speciálně tady na Valašku, ale tam mě voněla, protože jsem byl dítě. A že jsem k ní měl blíž. A teď už mi nevoní, protože jsem vodní o metr vzdálenější, než jsem byl jako malý. Ale je to i možná tím, že ona voní stejně a že já už ji neumím čuchat. Zrovna tak neumím mačkat knoflíky. Když mám přehrát desku na kazetu, tak čekám, až přijde vnučka Barborka, aby mi to přehrála, protože já bych to zvoral. Ona to nezvolá, protože už jsou jinak, ta generace je naprosto jinak disponovaná. Tenkrát jsme tady pásli kozy a tamhle nad lesem se objevilo letadlo. My jsme na ně koukali jako no, absolutní zázrak techniky a tak se nám nějak zdálo, že letí příšerně rychle. Tak jsme ty kozy hledali a trvalo snad půl dne, než jsme je našli. A to všechno jenom, protože to letadlo letělo tak strašně pomalu a tedy dlouho. No. Tak já nevím, dneska už by se mi kozy nezatoulali. Krok. No, filmy Jiřího Mencla, to bych řekl, že je kapitola sama pro sebe. Jiří Mencel je taky taková výjimečná postava. My filmografii, protože jsem s ním toho dost natočil a všechno díky jeho talentu a tak bylo vynikající. Shledávám jakési zaujetí v těchto hovorech. No, třeba nebyly dosti ušlechtilé, připouštím je. Neboť zaujetí jsou odlesk vášní. Co je velikého mimo oblohu věčně modrou a vášně věčně krvavé? Jo, ty pruty, to mi připomíná, že jsem tam chytal ryby. A že jsem tam měl poprvé v životě, bohužel taky naposled, na prutě sumce. Fakt, jo. Ale on to nebyl takovej nějaký jako obr, to byl takovej, no, na 10-kilovej sumec. A dělal se mnou strašný cviky. On totiž byl silnější než já. A vyhrál jste ten boj nakonec? Prosím? Jestli jste vyhrál ten boj? Ne, já jsem ho prohrál. Jako všechny boje, životní. Nebo neživotní, ale důležitý. A tak zase jsem měl takovou radost, že taková krásná ryba si žije v klidu dál. Že je ráda, že já jsem nemehl. A to ale nebyl první film s Menclem, že jo? První byl... První byly Ostře sledované vlaky a na to mám taky takové jako poměrně velice hezké vzpomínky, protože jsme se vlastně zčuchávali jenom a dokonce tam jako přijížděl i pan Hrabal a zase přímé ješitnosti mi lichotilo, že si s ním můžu popovídat a že mu můžu tykat a tak, takže to bylo takový. No a byl to hezký biograf taky, že? Aspiroval taky na Oscara nebo na něco, takže... Dostal Oscara. Dostal Oscara, no, no vydal.
To je Oscarový film. Já mu to přeju. Dobrý den, přátelé. Situace našich armád bojujících za blaho všech národů Evropy, ať už chtějí nebo nechtějí, situace je krom obyčejně příznivá. Tady jsme sice byli nuceni ustoupit, ale tady se naše armády takticky stáhly z Pobaltí. Tady ten krásný taktický ústup od Dněpru k Dunaji. Tady jsme takticky ustoupili Američanům až do Belgie. A tady ten mistrný taktický tah v Itálii. Ale proč? Správně. Proč? Protože nepřátelé lezou do pasti. Co pak to nevidíte? Dávejte dobrý pozor. Tady se vylodíme nepříteli v týlu. Tady Rusům do Kavkazu z Turecka a do Petrohradu ze Švédska. Tady obejdeme nepřítele a vylodíme se na Sicílii a tady znovu v týlu Američanů ve Francii. A máme je v pasti a poženeme je ze dvou stran. A proč? Protože abychom se všichni měli dobře. Proto jsem taky přijel. Ne, tady mi podepíšete prohlášení, že berete na vědomí, že kdyby ve stanici někdo jenom opominul svoje povinnosti, takže ví, že na to je 10 let. Za přitěžujících okolností, doživotí i smrt. To se nedá nic dělat. To jenom pár českých šovinistů si myslí, že zvrátí chod dějin. Ale vůdce to s námi myslí dobře i s dobrými Čechy. A věří na prozřetelnost, která nás neopustí. Kde je to? Kde je razítko stanice? Zvlášť bedlivou pozornost musíme věnovat ostře sledovaným vlakům. Ano? Já bych snad měl jít se oblíknout. Tak ne, tady... ne. Když se bojuje o konečné vítězství, na šatech nezáleží. Parádu si necháme až na vybojovaný mír. A proč? Pro slepičí kvoč. Ale ne. Správně se ptá, je mladý. Proč? Abychom zachránili civilizaci. Proč? Protože si to vůdce přeje a basta. My se ale musíme mít rádi, protože se v tom vezeme spolu. Jasný? Naschledanou, přátelé! Já myslím, že by to mohlo stačit, ne? To myslím tak. No, ale jsem do Roxy jsem chodil jako divák do kina. No, jenže se to trošku změnilo. Jako všechno. Chci vás pěkně urazit. Znamená, že můžu zase spát. Zas můžete naspát. No proto, já bych si jinak soufal. Naschle. Naschle. Tohle to jsou děti.
Tady jsem čítával pohádky. Jak jsem v tomhle tom pokročilém věku, tak si říkám, že by se vůbec nic nestalo, kdybych s tím žitím přestal. Ale na druhé straně teď, když mluvíme o této otázce, tak já jsem tak zvědavý, že se mi někdy nechce umřít, ale jenom ze zvědavosti. Já bych tak rád věděl, jak některé věci dopadnou, nebo jestli na nějakým martianským měsíci opravdu existuje život, nebo jestli teorie o únavě fotonu, jak si převrátí teorii velkého třesku. Všechny tyhle ty věci mě strašně zajímají, no, ale to je spíš taková zvědavost. A, no, asi si budu muset nechat zajít chuť, protože než se na tyhle otázky odpoví, tak to už by mi bylo asi 130. Dvě věci naplňují moji mysl vždy znovu a znovu a s přibývajícím obdivem a úctou. Ohvězněné nebe nade mnou a mravní zákon ve mně. To tam nahoře ničí moji důležitost, takže si připadám jako nějaké zvířátko. Ten mravní zákon ale zvyšuje moji cenu do nekonečnosti, ve které jsem naprosto nezávislý od světa smyslu. Jaj. To je ta oslava člověka. Vidí samé ideje a klopitne o kdejaké hovno. Vítězství se stává ze samých průserů. Celkové rozumě toho života asi závisí na tom, jestli člověk měl někoho opravdu rád, nebo jestli jeho měli někteří lidé opravdu rádi. Osud mi dává pokyn, abych přesněji filozofoval. Někde jsem čet, že člověk by měl žít tak, aby když umře, aby to bylo líto i majiteli soukromé pohřební služby. Ach lidi, já jsem ale tak šťastnej. Já jsem se narodil. Všechen ten žal, všechna ta zlost, všechno to shořelo ohněm, který mě očistil. Jsem šťastný. Našel jsem se. Tyhle ty blbý mouchy, které mě to obtěžujou, tady asi byli i v tom dětství, ale že mi to tak nevadilo. Teď mi to opravdu vadí. Já. To je úplně jiný dětek.
setkání s panem Brodským samozřejmě pro mě bylo velkým zážitkem a bylo docela takové určující vlastně to naše první setkání, protože my jsme se nesešli k takovému nějakému intenzivnějšímu rozhovoru při práci, ale jednou vznikla taková situace, že pan Brodský se dozvěděl, že disponuji jakousi sbírkou videí s Fredem Astérem a on jaksi prohlásil, že ho miluje a že by strašně chtěl ty věci vidět. Tak jsme se setkali, já jsem mu pouštěl ty Freddy Astéry a on byl úplně v sedmém nebi a byl prostě strašně šťastný a začali jsme si vlastně povídat o tom vztahu jeho k Fredovi Astérovi a k swingové muzice. A tím jsme se vlastně jako poprvé setkali a poprvé jakoby trošku zblížili. A pak přišlo tady to natáčení, přišla ta nabídka, kterou já jsem samozřejmě velice rád přijal. A tehdy jsme samozřejmě se začali stýkat hodně, začali jsme si hodně povídat a pan Brodský mě vlastně vyjevil takovou úplně zásadní věc, která mě strašně nadchla. A totiž to, že on se vlastně k tomu divadlu dostal právě přes ten tanec. On toho Freda Astéra tak miloval, že se učil stepovat podle něj, snažil se prosadit jako swingový stepující tanečník. Dokonce vyučoval jako student nějaké baletky v nějakém mondénním pražském baru stepu. A skutečně vlastně jeho touhou bylo stát se profesionálním tanečníkem a vlastně do toho studia E.F. Buriana vstoupil jako tanečník a teprve tehdy shodou okolností Burian ho poprosil o nějaký záskok činoherní a tehdy jako vlastně řekl, nechceš radši přestoupit do toho mého hereckého studia. Takže takhle vlastně se dostal pan Brodský k divadlu a to mě strašně bavilo. Původně měl vzniknout pouze střihový film z toho obrovského množství filmového a televizního materiálu, který pan Brodský natočil, ale nakonec jsme se dohodli, že by bylo hezký, aby vlastně to byl skutečně dokument, aby to pan Brodský komentoval, provázel. A myslím si, že ta forma, že je dobře, že jsme zvolili právě tuhle formu. My jsme při těch přípravných rozhovorech s panem Brodským probírali různá témata a samozřejmě došlo i na, řekl bych, ta choulostivější týkající se vztahu k rodinám, k ženám a podobně. Povídali jsme si o tom a zároveň už z toho, jak pan Brodský reagoval na některé moje otázky, bylo patrno, že něčemu se chce vyhnout a o něčem příliš moc mluvit nechce. Ale domluvili jsme se na takovém kompromisu, že to všechno zabalíme do jakýchsi metafor a symbolů a nebudeme skutečně z toho dělat nějaký investigativní dokument a nebudeme se šťárat v jeho soukromí ve stylu nějakého bulváru. Myslím si, že ta míra toho odhalení jeho soukromí je zase v takové kultivované jaksi poloze a že je dobře, že to tak bylo. Pan Brodský samozřejmě měl takovou svoji zvláštní stylizaci. On hrál takového toho skromného, bojácného člověka. On ve skutečnosti samozřejmě zdaleka tak bojácný nebyl, ale byla to taková jeho oblíbená figura, do které se často i vlastně utíkal, když právě byl v nesnázích nebo byl bezradný trošku, nebo se mu zkrátka nechtělo o něčem mluvit. Tak vždycky zabrousil do toho, že vlastně a on je takový chudáček a takový zranitelný a že byl vždycky takový odstrkovaný a nesmělý a tak. A tím pádem vždycky z toho jako vybruslil a bylo jasný, že nemá smysl do toho nějak příliš šťourat. Takže těch natáčecích dnů, kdy jsme spolu si povídali a kdy jsme ho točili v těch typických prostředích souvisejících s jeho životem a s jeho hereckou kariérou, těch bylo asi 14, ale mnohem větší práci dalo vyhledat vlastně ty nejsprávnější ukázky, protože ta kinematografie pana Brodského je obrovská. Dokonce tak veliká, že jsme nakonec se s producentem domluvili, že téměř vypustíme televizní tvorbu, přestože je tak zajímavá, tak důležitá pro pana Brodského, jenom vlastně to tam padne v jedné zmínce v souvislosti s jeho zásadním jaksi hereckým oceněním mezinárodním, které se týkalo Tažných ptáků.
Takže my jsme nakonec vlastně se rozhodli připravit jenom ukázky z jeho filmu. Ale i těch je tolik, že jsem nad tím skutečně strávil rok, než jsem jaksi zvolil ty nejsprávnější pasáže a než jsem se rozhodl pro to, co tam skutečně dá, co by stálo za to. Dostaly se tam samozřejmě věci, které na první pohled nejsou atraktivní, ale jaksi z toho uměleckého hlediska, ale jsou zase zajímavé z toho, co všechno pan Brodský natočil. Zvláště v jeho rané tvorbě jsou to tedy některé velice kuriózní záležitosti, ale myslím si, že právě proto zmapování celého toho jeho vzestupu až k té, řekl bych, jeho klasické herecké éře a skutečně hvězdné éře, že to stálo za to. Rozhovory dokumentární s panem Brodským jsme točili na video, protože Pavel Melounek se zase rozhodl, že zkusí vlastně státi se průkopníkem takové té technologie, kdy sestříhaný film na videu se přepisuje vlastně do filmového materiálu. A skutečně vlastně tenhle ten film byl první, který vznikl touto metodou u nás. Ten finální přepis na film byl samozřejmě důležitý, především proto, že film měl být uveden v kinech a hlavně proto, aby se jaksi kvalitativně srovnaly ta média, protože všechny ty ukázky filmové byly samozřejmě na filmu, když to my jsme byli na videu, že? Takže tím, že se to přepsalo do filmu, tak vznikl skutečně ucelený jaksi filmový materiál. No, ohlasy a reakce. No tak já si vzpomínám, že jsme měli premiéru, v první premiéru před lidmi, jsme měli v plzeňském kině Elektra a že jsem tam seděl v loži s panem Brodským a že pan Brodský byl velmi nervózní, ještě víc než já možná, ale že nakonec se docela bavil, protože on to skutečně viděl až v tom kině, ten finální sestřih. A že mě vlastně těsně poté poděkoval a řekl, že to je hezký, že jsem teda se s tím dal práci a vlastně se mě znovu začal omlouvat a říkal, víš, odrázku, ale fakt se nezlob, že jsem ti to tak kazil. No, určitě bys to měl lepší, kdybych to nebyl já. Vzniklo to vlastně docela paradoxně. Já jsem byl na Benátském festivalu a viděl jsem tam Jarmušův dokument o Neilu Youngovi, jo. A ten mě strašně uchvátil, ten film. A říkal jsem si, no my bychom měli taky udělat vlastně... V Čechách takový film existuje vlastně tady nějaká osobnost. Tak jsem prostě byl plný zážitků toho filmu, tak jsem šel do restaurace. Tam jsem si dal oběd a přemýšlel jsem nad nějakou italskou pizzou, nebo co to bylo. O jaký osobnosti, to, a pak jsem si říkal, no tak bydlí za stěnou, ten člověk bydlí za stěnou, je to největší český žijící herec, že jo, po smrti Rudolfa Hrušinského, Vlastimil Brodský, no. Takže seznámil jsem s tím vlastně mý kolegy a Ondru Šrámka z České televize, tam se to líbilo, no a pak jsem vlastně, pak byla ta nejtěžší věc, jako oslovit Broďu. A jako co on na to, no, tak když jsem přišel za Broďou, tak museli jsme se samozřejmě trošičku jako malinko přiopít, protože to nešlo mu sdělit za střízlivá. Ale on stejně řekl, že jsme se zbláznili úplně, jo. Ale že si máme čas na rozmyšlenou. No, ale pak mu to nějak jako leželo v hlavě, tak po několika týdnech řekl, že teda jo, že by do toho šel. No, ten projekt jinak byl hrozně takový jako otevřený. Od začátku nebylo problém ani na ně moc sehnat peníze. Sehnali jsme jednoho takového podnikatele, Vlastu Fabíka ze Vsetína, který do toho dal prachy. Český rozhlas do toho dal prachy. No, normálně Český rozhlas jako filmový koproducent. Poprvé a naposledy ještě Vlasta Ježek, tak do toho dal peníze. Dostali jsme grant jako absolutně plnou částku, kterou jsme žádali, tak prostě tam grantová komise rozhodla úplně spontánně, že prostě takovýhle film, ano. No, takže jsme se dali do natáčení a
Uprostřed natáčení nám Broďa teda těžce onemocněl a vypadalo to do špitálu a vypadalo to jako hodně špatně. No, takže my jsme museli asi na 3 dny přerušit natáčení a pak jsme měli právě takovou tu velkou dotáčku na Moravě. No a Broďa jakože teda byl dopravený tam a že tam teda jede štát, no my jsme přijeli do hotelu, někde tam ve Velkých Karlovicích nebo někde tam to bylo poblíž. Broďa seděl úplně osamělej v recepci hotelový a pil šampaňský a vodku k tomu. Říkali, Broďo, jako ty jsi byl pomalu jako mrtvý a to. On říkal, no ne, já jsem odpovědný umělec a musím se tady právě dát dohromady, a aby jsme mohli pracovat. No. Na druhý den přivez ten podnikatel Vlasta Fabík ze Vsetína, přivez 40 lahví slivovice na plac. No, tam se točil asi 3 dny, já teda si z toho natáčení moc nepamatuju, ale bylo to úžasný, jo. Jako vyšlo to prostě, bylo to skvělý. Kýťa Hynek si strašně pochvalil, ten vždycky jako kameraman byl tam nahoře na tom jeřábu, tak vždycky dolů jsme ho svezli, dostal slivovici, zase šel nahoru. Ne, bylo to hrozně, hrozně fajn, hrozně milý a asi ten film měl nějaký smysl, protože když vlastně ho hrála televize, tak to mělo jako velkou sledovanost. No a pak, když Broďa umřel, tak vlastně jsme se domluvili hned, on umřel v sobotu, jsme se domluvili s Českou televizí, že hned druhý den to televize zahraje v repríze a viděli to 2 miliony lidí znovu v repríze. Jo. Velký problém bylo sehnání režiséra. Jo. My jsme s Broďou strávili několik večerů nad tím, vlastně, kdo by to mohl režírovat. Dělali jsme si různý seznamy, když jsme proškrkávali, jo, sem a tam. A vlastně jako první, kdo nás napadl, byl Špáta. Jo. No ale Špáta už v té době tehdy řekl, že vlastně už točit nebude. Jo. On natočil takový ten vzpomínkový film a to bylo předtím a řekl, že vlastně už točit nebude. Takže vlastně já jsem oslovil, nebo oslovili jsme s Davidem Prudkým Milana Steindlera, ten nějak nemohl. Pak Igora Chauna, ten putoval na Machu Picchu, tehdy měl takový ty buddhisticko-orientální stavy. A Petra Zelenku. A Petr Zelenka mi řekl tehdy, že prostě on nemá dostatečně jako takový vypracovaný vztah Vlastimilu Brodským a že by to nebylo ono. No a tak pak jsme zase z Broďou zasedli. A udělali jsme vlastně, když tyhle ty 4, Špáta, Zelenka, Steindler a Chaun jako nemohli, nechtěli z nějakého důvodu, tak jsme udělali seznam a na prvních 2 místech byl Radus Činčera a Ondra Havelka. No. A nakonec jsme, protože Radus Činčera už byl v té době jako starý a byl takový jako, že nemocný hodně, tak jsme se nakonec rozhodli pro to Ondřeje, který měl sice třeba za sebou, já nevím, dokument o Magdaleně Kožený a takové jako věci docela zajímavé, ale přeci jenom to bylo trošku jakože riziko, ale myslím si, že to nakonec jako byla docela dobrá volba. No, no ten film nebyl vlastně moc dokumentární. Jo. My jsme si právě dávali záležet na tom, aby ten film nebyl dokumentární. Aby byl vlastně fabulovaný. Jo. To znamená, že fabulovaný byly nejen ty úryvky z filmů, ty střihové ukázky, ale vlastně i ty dotáčky. Jo. My jsme dokonce vytvořili takovou jakoby epizodu Pohled do Broďova dětství, který jsme natáčeli vlastně u Vsetína na Vizovických vrších, tam v nadmořské výšce asi, já nevím, 900 metrů. Takže se vytvořilo několik takových jakoby velice stylizovaných, fabulovaných sekvencí a my jsme prostě chtěli, aby to byl prostě hraný film a aby mohl konkurovat těm ostatním hraným filmům v kinech. Samozřejmě byl to malej film, ale doteďka na to jako rád vzpomínám. Jo. Je velmi typické pro ironika a sebeironika Vlastimila Brodského, že vzpomínkovou knihu, která se jmenuje To, že jsem já, uvedl takovým motem, které cituji.
Neberte život moc vážně, stejně z něj nevyváznete, živý. Až teprve po mnoha letech poté prozradil Vlastimil Brodský, že v závěru slavného filmu Voskovce a Wericha, který režíroval Martin Frič, který se jmenuje Svět patří nám, mezi těmi dělníky, kteří společně s oběma protagonisty Voskovcem a Werichem putují z té továrny, takže je i on jako tehdejší 16-letý mladíček. Vlastimil Brodský byl zvědavý, jak se takový film natáčí. Přelezl tedy plot na Barandově, kde se právě exteriér téhle scény natáčel a nepozorovaně se vmísil do davu. Kdyby tak tehdy režisér Martin Frič tušil, že o 16 let později to bude on, režisér Frič, kdo bude českými filmovými kritiky veleben a poprávu ctěn za to, že tehdy začínajícímu a ještě nepříliš výraznému herci Vlastimilu Brodskému dá ve filmu Tajemství krve významnou roli jednoho z těch lékařů, spolupracovníků a přátel té hlavní postavy doktora Janského a vlastně se tak zaslouží o první výrazný herecký filmový úspěch Vlastimila Brodského. Kdyby tak tehdy tušil Jan Werich, že za jeho a Voskovcovými zády anonymně v tom davu komparzistu putuje jeho budoucí herecký partner a i osobní přítel, můžeme to tak říci, z televizních skvostných miniatur Slzy, které svět nevidí, uspořená Libra a především herecký partner z významného a velmi kvalitního filmu Až přijde kocour. Brodský na sebe prozradil, že byl velmi nesmělý, zakřiknutý, proto vůbec neuvažoval o tom, že by mohl být hercem, chtěl být po vzoru Freda Astera tanečníkem a stepařem. To velmi dobře uměl, ale pak, když Burian otevřel svoji hereckou školu při Déčku, kam například chodila i Stella Zázvorková, tak se tam přihlásil a získal tam první, vlastně dá se říci, herecké ostruhy. Ty pak pokračovali ještě v době války a po válce v divadelku Větrník, kdy se houfně do toho divadla chodilo a kdy se chodilo i například na jeho Švejka. A tady se začala taková první sféra, či přesněji galerie postav Vlastimila Brodského, kdy sice on jako mladý, velmi pohledný muž představoval v maskách takové staříky, sršaté, velmi, velmi až takové protivné, nepříjemné a velmi často to byli přímo takový venkovští strejci, nejen na divadle, ale i před filmovou kamerou. Vlastimil Brodský později tedy z toho Větrníku a pak divadla Satyry přešel do divadla na Vinohradech, které se ovšem v té sezóně 50-51 proměnilo divadlo Československé armády. Ten repertoár Vinohradského divadla Československé armády byl tragický. Já vám přečtu jenom pár titulů, abyste si udělali představu, co oni tam hráli. Dukla, Stalingradci, Vojenská čest, Ohně na horách, Čapajev, Bitva na pochodu. Tak v tomhle repertoáru herec takového toho křehkého vzezření i toho civilního projevu samozřejmě jenom páběrkoval. On nemohl hrát takové ty udatné sovětské nebo naše partizánské hrdiny, proto se svým vzezřením nehodil. Takže když se pak objevil v jedné postavě, která se vymýkala z celého toho repertoáru, respektive z toho pojetí tohoto repertoáru, tak samozřejmě sklidil celé hromobití výtek a pokárání za to, že svým kabaretním humorem v sovětské hře Sláva, kde představoval tedy listonoše, jak napsal kritik, přímo ruší obraz skvělých lidských vlastností, obraz života, v němž rostou, zocelují se smělí lidé stalinské epochy. Herectví Brodského je povrchní
A je smutné, že rozesmává publikum a suma sumárum, není to prostě nový sovětský člověk. Takže můžeme si říci, patřilo mu to, neměl tam zůstávat. Fakt je to, že když pak došlo k proměně tohoto ansámblu pod vedením nového ředitele a vlastně šéfa, jak se v divadle říká, doktora Františka Pavlíčka, tak Vlastimil Brodský exceloval. V té době už velmi exceloval ve filmu. On byl věrný režisérům, několika především režiséru Zdeňkovi Podskalskému. Zase Podskalský ho rád obsazoval do rolí takových těch venkovských dětků. Vzpomeňme na filmy, komedie Spadla z měsíce nebo Kam čert nemůže, ale především vzpomeňme na excelentní i Brodského výkon v Podskalského komedii Světáci. Dokonce jednu komedii, kterou v 50. letech režíroval Podskalský, a která se jmenuje Mezi nebem a zemí, tak spolu napsal s Vlastimilem Brodským. Brodský pak ještě společně se svojí druhou manželkou Janou Brejchovou jsou autoři námětu jiné veselohry, která se jmenuje Ďábelské líbánky. Podle mého názoru osobního Vlastimil Brodský dozrál skutečně do velké herecké osobnosti, kterou bychom mohli charakterizovat, že to byl neobyčejný herecký představitel velmi obyčejných lidských osudů. Pohledný a přivětivý Vlastimil Brodský přitahoval pozornost žen, především těch žen, které mají takovou tu schopnost pečovat o muže, protože on samozřejmě budil dojem takového bezbraného muže, který je v tom světě úplně ztracen a potřebuje tu přímo mateřskou ochranu. Já se dokonce domnívám, že on to trošku i přihrával právě proto, aby tu pozornost budil. Fakt je to, že měl několik blízkých vztahů intimních i z toho nejbližšího vlastně hereckého okolí. Jeho první manželka, se kterou má syna Marka, který zřejmě výrazně po tatínkovi, kromě jiného, zdědil i také ty herecké buňky po něm a po mamince Janě Brejchové zdědila i Tereza Brodská, vlastně Brodského dítě z dalšího manželství s Janou Brejchovou. Jiřina Jirásková několikrát sama, zase pro ní typickou ironii a sebeironii, připomněla, že Vlastimil Brodský byl vlastně její snoubenec, který těsně před svatbou to zasnoubení zrušil. Fakt je to, že ke konci života se ovšem ocital ve velkém osamění Vlastimil Brodský, že i ten jeho ironický humor zakrýval, dá se říci, nitro muže, které bylo velmi rozbolavělé a který si ten pocit samoty uvědomoval a velkou oporou právě v tom boji proti nějakým těm chmurám a takovým těm stavům i určitých depresí byl jeho věrný pejsek, který ho vlastně doprovázel až do těch posledních životních okamžiků.